spousta lidí, dneska budeme zase dělat rap a jdeme na to, nebudu to furt zdržovat tak vždycky a prostě jdeme na to. Hey. OK, yeah, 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 yeah. Zase jsem sám, asi se tady propadá a mezi sama se tady necítím, jak by jsem se měl cítit. V téhle době je mi to fakt úplně, propadám se v téhle době, nevím, co mám dělat. Zase už to fakt nedávám, na. Pro mě to je moc, zase jsem úplně v prdeli, pro mě to je moc, pro mě to je fucking nemoc, nevím, co mám zase dělat, zase sám, doma zavřenej a látky, budu tady se cítit tak, jak mám a zase vidět ty látky, prokletý látky, který se nedaj, baby, ty jsi mi dala, ty jsi mi dala, jsem tu zas, tady sám. Zase tu propadám se, nevím, co mám dělat. V téhle době látky a prokletý drogy, já nevím, co mám dělat. Já nevím. Jsem zase sám, všechno propadlo se, teď jsem tu sám. Zase vidím tátu a mámu, jak to nedávají, zase jsem sám. Zase jsem sám, teď nevím, co mám dělat. V téhle době potřebuju klid, nebo se propadu ještě víc, než jsem baby, ty jsi mi dala. Zase to nedávám, zase to nezvládám, zase už vidím se v zrcadle, nemůžu věřit.